Ahoj. Pokud byste chtěli pěstovat okurku, která vám neodejde během sezony na plíseň, ale odejde až s mrazíkama, tak pěstujte kukamelon. Kukamelon má takovýhle malinkatý plody. Taky se mu říká mouse melon, to asi je jasný, proč vypadá to jako myší melon. A nebo mexická okurka. Kukamelon má totiž obrovskou výhodu. Teď je 2. října a dívejte se na ten krásný zelený porost. Kukamelon prostě ještě v téhleté době normálně dorůstá a plodí. Prostě jsou tady desítky, stovky v podstatě tady těch malinkatých okurčiček, který prostě můžu sbírat opravdu až do zámrazu. Jo? Takhle vypadají. Chutnají podobně jako normální zavařovací okurka, jako nakladačka, takže my ji úplně stejně používáme. Já to tady s váma teď obejdu. A ona v téhle době sice už jí schnou listy, ale schnou ty spodní. Ale pořád je tu obrovské množství plodů, který se dají sklízet. A my je zavařujeme úplně stejně. Zavařujeme na kyselo, máme to rádi, protože ta okurčička tak křupe krásně, protože každá ta malá okurčička je jedna malinká okurka, tak jak když to chceme, když sbíráme nakladačky, tak sbíráme ty malinký. Takový ty, aby křupaly. No a pěstuje se úplně stejně. Vlastně se předpěstuje, vysadí se ven po zmrzlých a pak se takhle pěstuje na treláži a sbírá. Takže kukamelon. A sledujte mě pro další zahradní inspirace. Mějte se krásně.